Přibližně před 24 hodinami byla za polárním kruhem detekována anomálie. Informace jsou velice omezené, ovšem ze satelitních snímků je možné pozorovat hned několik tvorů humanoidního vzhledu. Já a můj kolega jsme byli vysláni tento jev prověřit. Během následujících 24 hodin bude naším úkolem oblast výskytu prozkoumat a nashromáždit co největší počet informací. A po uplynutí této doby nás armádní jednotka opět vyzvedne. Jenže něco je tu šíleně špatně. Dámy a pánové, vítejte v nekonečné sněhové bouři. Tato sněhová bouře nikdy nepřestane. Sníh bude padat dál a dál a místní mrazivé teploty činí přežití téměř nemožným úkolem. Jenže samotný mráz není zdaleka jediným nebezpečím. Hlavním problémem je, že v této pustině nejsme ani náhodou sami. A to, co se ve Vánici skrývá, je nepopsatelné. Já a můj kamarád Sir Jakari se v tomto živoucím pekle pokusíme přežít. Začneme s klasickými 10 srdíčky, ovšem každá smrt znamená to, že jedno z těchto srdcí permanentně ztratíme a přijdeme-li o všech 10 životů, je po všem. Sami bychom tady ale neměli ani náhodou šanci a tak jsme si pozvali nepomoc kolegu, který mluví jediným jazykem, jazykem svobody. Já mu dám. Bože, kolik to má životů, kámo? Jo, vidím ho. Byli jsme vysazeni na úpatí této obrovské hory a naším prvním úkolem bylo najít způsob, jak neumrznout. Během prvních 5 minut na nás totiž mráz nepůsobil a tak jsme nestráceli čas a vyrazili do lesa. To vypadá hrozně, to je úplně brutální mlha. Yes. A teď musela být šílená vánice. Ok, tak opatrně, hlavně neuber si srdíčka. No, jo, už mám půl prodle. Ok, tady je ruined portál. Nice. Máme tam věci. Pozor! Ok, bacha, pavouk. Mám meč. Hezky. Ještě tady poberem věci. Vzali jsme struhly veškeré materiály a hned na začátku nám bylo připomenuto, že tu nejsme ani náhodou sami. Okay, ty kráso, kámo. Co tam je? Nějaká černá postavička. A čumí přímo na nás. Já nic nevidím. Já mám tady úplně obří mlhu. On zmizel. Já nic nevidím, hele. What the fuck? Bylo nám jasné, že je na čase vypadnout. Ovšem cesta hlubokými závějemi byla taktéž velice nebezpečná. Já jsem zapadl do sněhu, no tak to je. Já taky, na to bachat, jo. Ty kráso, kámo, kolik tady toho je. My jsme zmrzli ještě předtím. Ola, ne, tady je tolik mobů. No tady ho. A my skeleton. Toho sněhu všude strašně moc. Bachaj, do něj nezapadneš. Hele, pozor, co nejvíc dřeva můžeš. A hlavně se držme u sebe. Dobře. Musíme ale odsaď prostě vypadnout. Jako dřevo můžeme natěšit i jinde. Jo, pober tak, ať máme dost na campfire. Ten nás zahřeje. Okej, ještě vezmu 2 logy teda, to by mělo stačit. Okej, mám 4, jdeme. Kousek opodal jsme ale narazili na tuto obrovskou jeskyni. Hele, není tady uhlí někde dole? Máš krumpáč? Jo, tady je uhlí! Nice! Tak vem. Pojďme. Okej. Let's go. Jerta? Ještě tu úplně obří jeskyně. Aha. Tam nic nevidím. Ať máme bloky, když tak. Nice, tak to máme hromadu uhlí, paráda, tak to začátku. Co to je za kráter, to vydáš úplně dolů. Tam nic nevidím, tam okay, úplně brutální mlhu. Rychle jsem tedy vykopal veškeré uhlí a pokračovali jsme lesem dál, neboť nám už zbývalo jen pár chvil předtím, než začneme doslova mrznout zaživa. Pro tentokrát se na nás ale usmálo štěstí, protože hned na konci lesa ležela vesnice. Co to je? Tady je... To je barák. Tady je mrtvej skeleton. No takhle skončíme, jestli odsud nevypadneme co nejrychleji. Tady je vesnice, yes. Pozor, skeleton, zdrhej. Já ji nevidím, já už ji vidím. Pojď, pobereme tady. Ty jo, skoro celý ironový armor. Nice. Já tady poberu všechno. Vem si tady to, za tebou. Hodil jo, jsem paráda. Ti. Jo, paráda, díky. Nice. Chleba, krása, saplingy, beru postel. Výborně, ne, ten skeleton tady do prčic. Já mám meč, já ho sejmu. Hezky. Dobrý, je po něm. Naše mrazová imunita se ale rychle blížila ke konci. A tak jsme se prozatím rozhodli ve vesnici zůstat. V rychlosti jsem udělal crafting table a dal dohromady první táborák. Yes. Tak pojď. Máš ho? Jo. Nice. Tak, výborně. Necelá minuta, OK. Tak tohle bylo sakra těsný, ale. Bylo hrozný, no. Jakary mi hodil půlku jídla, které našel, ale to nebylo všechno, co jsme potřebovali. Ale potřebujeme vodu, kámo, bez toho se nezregenerujeme. No, to je pravda. Tak já se jdu podívat ven. Jestli tady není nějaký písek, aby jsme se mohli udělat lahvičky na píce. Oba jsme tedy se zbývajícími 20 sekundami tepla vyběhli ven za cílem najít nějaký písek na lahvičky. Ale bohužel marně. Žádný písek, tomu to nejpadlo, že by někde byl. No, jo. Tak teďka to bude sakra těžký. Hele, kolik máš dřeva ještě?
Tady, když tak natěž, tady za tebou. Ne, jako iology, protože... A tady můžeme střechu vyměnit za netherrack třeba. Paráda. Budeme se dělat prostě cestičku z těch ohýnků, aby nás to zahřívalo, jakoby. Prozatím jsme se tedy alespoň pustili do výroby nástrojů ze dřeva z domku, ve kterém jsme byli. No a v tom k nám přišla neočekávaná návštěva. Tak, tohle tady vezmu z baráku. Nahradím to hlínou, ale... Boom, kamenný krumpáč. Jsme úplně bacha, je tady vesničan. Co tady chce? Co tady chceš? Nemáš emerald, že bysme zatradovali? Tato návštěva mě ale v zápětí málem stála život. Jo, tak asi... Bacha, bacha! To si dělá prdel. On se mě pokusil zabít. Nám strčil. Já mám půl okay, srdíčka. Ježišmarja, okej, okay, tak... Toho vesničana musíme dostat pryč, kámo. Protože dělám... Jenom dostaneme ho tady do díry, Strč ho tam. Padej, vrahu. Ne, dívej, on ví, co dělá, kámo. Počkej, tak já ho zakopu tady. Tak ne, jde tam, tak. Nice. Dobrý. Žebrák. Tak ale počkej, když se campfire zničíš, tak ti z něj nevypadne campfire. Ne, ale já mám druhý, když tak. Ok, tak dobrý. Tohle bylo hodně špatný. Měl jsem jen půlku srdíčka a kdykoliv jsem jen vystrčil z vyhřátého domku nos, okamžitě jsem začal mrznout. Musíme přečkat noc, v noci se ven ani nehnu. Tak počkej, a co když jsme se vyspali, nedá nám to, zregeneruje nás to trošku? Zkusíme to, zkusí ale lehnout? Ne, bohužel. Tak jo, tak zkusíme udělat tady tunel z baráku. Jo, tam byla jakoby taky voda, takže tam by nějaký písek být mohl, teoreticky. Jo, to je dřeva. Hlavně stavěj bloky nad sebe, ať nezmrznem. Jo, tady se přesuneme do druhého baráku a podíváme se ještě. Jo, já tam rovnou dám ten druhý campfire. Tak jdem tam, běž tam dát ten campfire, já přijdu za tebou, tady ten zničím. Jo, tady je daný campfire, můžeme jít semka, pojď a zavři to za sebou, yes. Jo, okej. Okay. Takhle se tady budem tunelit. Tak jo, podíváme se, co je tady na druhé straně. Jo, zkusíme. Tady jakoby tohle hraničí taky s tím jezerem, takže jo, tam je vidíš? Jo, tady je taky jezero, bacha. Jo, hezky. Dělám. Naší prioritou teď bylo získat písek, abychom se mohli napít. A tak jsme se chtěli dostat ke břehu jezera a pokusit se nějaký vykopat. Jenže se stalo tohle. Okej. Okay. No tak jakoby můžeme se podívat ještě do toho baraku tady vedle. Jo, já bych jako... tím žebříky teda, kdybychom šli spodem. Ale jako šel bych pod úrovní terénu, ať jakoby tady... No. Okej, okay, bacha na to, já mám dvě srdíčka, takže tady pozbírám tvoje věci a přijď sem. To si děláš srandu. Najdeš sem cestu? Jo. No, tak to je dobrý, no. Okej, tak to je extrémní fail tohle, kámo. Já se prostě zabil o campfire. No to je jediný, co nás tady drží při životě, tě prostě zabilo. Ztratit jeden z 10 životů na campfire teda rozhodně nebylo něco, co bych čekal. A upřímně jsem se začínal bát, jestli je tato challenge vůbec možná. Smrt mi ale na druhou stranu zaručila mrazovou imunitu na dalších 5 minut. A tak jsem se rozhodl tento čas využít k nalezení nějakého ložiska písku. Jo, tady je písek! Tady hnedka pod tím ledem. Kde seš? Tady, přímo za tím barákem, jakoby, kam jsme se chtěli kopat. Ne, tady zombík. Fakt? Okej. Okay. Jo. Kámo, jestli se dostaneme do toho baráku, tak tam je písek a můžeme se napít reálně. Pusti dovnitř. Já mám písek. Nice. Ale jsi kopal tunel. Ale pusti dovnitř. Jenom. Aha, co tam je? Skeleton. Tak si otevři dveře, já zatím tady nechci umrznout. Jo, běžím. Yes, jsem tady. Máš výborně. Já jsem v česce. Jo, dobrý. Okay. Já jdu dolů natěžit ten písek. Yes. No tak, aspoň k něčemu to bylo, dobré. Oh, jo, ale je tady dost písku. Nice. Já jsem mám devět, to bude stačit. Super. Pojď sem nahoru, on to tady zablokuju. Já ho vezmu víc, dokud nemrznu, okay. Tak to využiju. Jo, pravda. Yes. Okej, okay, a máš vodu pro mě? Na. Jo, aha, díky. A už se mě healou život, výborně. Tak, teďka akorát nemám zase jídlo. Pro změnu. Tak, tady máš chleba. Teď, když bylo o zdroj vody postaráno, zajímalo nás, jak se ubránit mrazivým teplotám. Jakary chtěl ale nejprve prozkoumat zbytek vesnice a podívat se po nějakém jídle. Jo. Nemáme ale moc toho jídla. Možná bych prozkoumal ještě tu vesnici, pokud to půjde. Ty máš bramboru. Já jsem dostal poison z té vody. Jak to? To je horský pramen. Žádný. Tam žádný paraziti být nemůžou. Tak ještě potřebuji vodu. Máš vodu? Dobrý. Co? Já jsem... Aha, no výborně. Jsem kliknul na hlínu, udělal jsem z toho bahna. Vyrazil tedy rozebrat střechu našeho domu pro materiál na další ohně, jenže pak se stalo tak, tohle. Nice. Udělej aspoň dva campfirey. Mrznu, ale doufám, že to přestane. Neotevírej. Jo, dobrý. Co to bylo? To byl vesničan, ne? Ne, tady nic není, kámo. What? What the fuck? Kámo, tak co otevřilo dva... dveře, když tady nic není, ale... No, pojď radši dovnitř. Vem si campfire a můžeme jít asi, ne? Nice, okay. Yes.
Když tak zaběhni pak do nějakého baráku, když na campfire a... Jdem najít jídlo. Jdem. Tak pojď. A co to sakra je, kámo? Co? What the fuck? Ne! Ono to je po mně! Bacha, jsem... schovej se někam, do baráku. Já skapu, já umřu. Co se tam děje, co se tam děje? Tu prčic. No tak to je v háji. No, kámo. Co se stalo? Nějaký černý mužík mě zabil. no, tak já si budu dávat pozor venku. Hej, ale on, já jsem si říkal, co to bylo, že tam něco otevřelo prostě ty dveře. A kámo, on byl v tom vedlejším baráku prostě schovaný reálně. OK, s dalším životem pryč už jsem se reálně začínal bát. Ztratit hned dva životy takto brzo bylo silně znepokojující. A přitom to nejhorší nás teprve čekalo. To je v háji, kámo. Ne, to zvládnem, hele. Tak jo, no, tyjo, já mrznu trošku. Ale ne, kam jsem dal postel? Já se potřebuji vzít svoje věci. No dobrý, naštěstí tady není. OK. Tak rychle věci. No já jdu pryč. Rozhodl jsem se tedy opět využít mrazové imunity a vyrazil se po okolí prozhlédnout po nějakých ovcích, abychom se co nejdříve mohli zabalit do jejich hřejivé vlny. A konečně se na mě alespoň trochu usmálo štěstí. Slyším ovce! Yes, tady jsou ovce! Kámo, no way, OK. A zabiješ je nebo je ostříháme? Já je vezmu k tohle, k nám. Počkej, potřebuji aspoň dvě. No tak, pojď. Ne, oni tady mrznou taky v tom sněhu, tyjo. Jo, a tady já jich dá. Tady hnědá ovce. Pojď. Mám tři ovce. Nice. Pojďte. Bacha na to. Odkud jdeš, ale když tak ti pomůžu. Když ta hnědá furt leze do toho sněhu, tyjo. Tak já. Já se podívat, kde seš. Tady jich, ano, tady jich úplně rane z ovcí. No tak pojďte. Let's go. OK, mám dvě minuty, kámo. Vyjdu ovce. Doufám, že mě nezabije ten medvěd teďka, to by bylo pěkně v háji. Ale ne. Co je? Jsem spadnul do vody. Tady pod naším barákem je voda. Ne! Rychle se usuš. Já jsem kopal dolů, jsem v pohodě. Jo? OK. K tomu se možná dalo ale využít. Kámo, jestli se zase spawne ta černá postava tady a zajeb... Vyprovodí mě ze světa. No tak si musíme dávat bacha venku teda. Víme, že po nás jdou tady. Se setměním se mi konečně podařilo ovce zavřít u našeho domu, jenže moje radost mě zase velice rychle přešla. Hezky, máme ovce, tak. Já odsud musím ale vypadnout. Hlavně opatrně. Tak já mám dvě železa a můžeme je ostříhat. OK, jo? Kecáš? Jo. Ne, mám, teďka jsem našel železo. Pěkně. Kde jsou? Tady vedle. Krása, mám je, všechny jsou ostříhaný. Možná, jo, oni nemají trávu tady, oni se nenajedí. Ale ty sněhový bloky můžou žrát, ne? Ne, pod tím není tráva, to je sněhový blok, ale ne, ona leze ven. Ne. Nalákej tam dovnitř. Tupá ovca. Tak já jsem si udělal kalhoty z vlny. Nice. Woolpants, mám kompletní armor teďka. Zbyla ti nějaká vlna? Ne, všechno jsem použil. Aha. OK, hele, tak se znova vyspíme a já tam druhý den zaběhnu. Tam jich těch ovcí bylo víc, tak je prostě ostříhám, abych se mohl aspoň něco vyrobit. Jo, dobrý nápad. Jo, počkej, možná zkus to ty, když máš ty vlněný kalhoty. Jo, OK, kudy to bylo? Úplně nahoru u toho prvního domu, jakoby. Mezitím, co Jakary vyrazil ostříhat zbývající ovce, jsem si venku všiml pár grass bloků. A tak jsem začal pracovat na tom, aby se nám trávník rozrostl i dovnitř. No a mezitím Jakary našel totální jackpot. Našel jsem právě, dokopal jsem se do jednoho baráku ze spoda právě teď. Let's go. A slyšíš ty ovce u sebe někde? Měl by tam být ještě nějaký, určitě. Jo, teďka mrznu, hele. Já se musím dostat do toho baráku najíst se, jinak tady umřu, mám jedno srdíčko. Yes, mám chleby, mám brambory, mám semínka. Nice, kecáš. Hezky. Tak, teďka snad jenom nezmrznu. Mám půl srdíčka. Okej, to bylo těsný. Nice, kámo, let's go. Srdíčka a už jsem málem umrz. No, ale potřeba bych tu vodu, ty fogo, tohle bude hrozný. Okej, hele, já zkusím vypést co nejvíc toho, udělám lahvičky a přiběhnu rychle za tebou, jo? A donesu ti vodu. Okej, to by bylo dobrý, díky. Já snad tady teďka neumrznu. To jo, to bylo hodně tady. Těsný. Jo, dobrý. Jo, mám tady ovce, přímo u baráku. Let's go. Ještě tady slyším další ovce. Tady je ještě jedna. Jo, ona umrzá. Tady je jedna. Tak jo, čtyři vlny mám, tak udělám si boty. Ale to pomohlo, teďka najednou mám tu kuličku šedivou tam uprostřed, co značí teplotu. Jo, když mám dva kusy armoru.
dva kusy. Let's go, ok. Tak to bude čím dál lepší s tím, kolik si to uděláme. Zatímco Jakary bojoval s mrazivými teplotami, se trávník rozrostl o něco blíž, takže jediné, co jsem teď mohl dělat, bylo čekat. Každopádně Jakary tuto situaci neskutečně potahal. Hele, já jsem asi v pohodě teďka. Ještě tady proběhnu k dalšímu baráku, udělám si campfire a zkusím získat ještě víc jídla. Mám další dva chleby, tři emeraldy, kdyby jsme potřebovali tradovat. Mám hromadu berries teďka. Kámo, paráda. My to možná i dáme. Tak, tady dám campfire, mám další chleby, mám ledrovou čepici, takže můžu udělat ten taiga. Výborně, kámo, let's go. Taiga hood. Se dvěma částmi kožešinového brnění už se venku dalo nějakou dobu přežít. A to nám dávalo velkou naději. Jo, s těma dvěma kusama brnění to už je docela dobrý. To už se jde pohybovat i venku. Dobrý, já už se teď konečně dohýluju. Mám jídlo, mám pití. Výborně. Mám se dobře, říct to samý. Tak já přijdu za tebou teďka. Jo. Trávník za tu dobu stihl díky teplu neskutečně povyrůst. A tak se naše ovce konečně mohly dožrat. Jo, dobré. To jsem byl asi já. Já jsem Solek, kámo. Tak jo, můžu ti dát moje boty? Teď už jen zbývalo čekat, než ovcím doroste vlna, abychom si oba mohli udělat kožešinové brnění. Výborně, já se dohýluju ještě dneska. Yes. Já sem dám víc té hlíny, ať tady máme trávu. Jo. Ty, aby to všechno nezežrali ještě, než se to rozroste pořádně zpátky. Ne, tady už je ta tráva narostlá i v tom výběhu jejich. Jo, tady to je asi... Ta ovce umřela! Oni umírají na tom campfireu. Ne, ježišmarja. Jsme přišli vednu ovci, no. Ale víš co, aspoň máme z tohoto maso. Můžeš dát upéct. Mezi tím, co se Jakary tomuto věnoval, jsem začal pracovat na podzemní pěstírně jídla. Tak jo, aha, dej, co máme, mám... helmu. Nice. Už to vypadá hrozně dobře. Jsi zapapušenej? Jsem hodně zapadlej, no, v takový obří kapuce. Se pojď podívat. Mám jak eskimák teďka. Co to je? Okej, okay, no, tak ti uděláme taky jednu, pokud taková to půjde. Já mám jenom boty, já tady doslova běhám s nahou prdelí, kámo, takže... Já si semka dám takhle slab, tak a teďka ty ovce neutečou, ta tráva tam může růst. Nyní jsme víc jak hodinu jen běhali okolo ovcí a stříhali jejich vlnu. A konečně jsme si oba dva mohli udělat dostatek vlněné oděvy na to, aby nás to udrželo v teple. Okej, okay, tak, mám 10 bílý vlny a 11 hnědý. Co uděláme? Asi uděláme... Kalhoty bych poprosil. Kalhoty uděláme, dobře. Tady máš. Máš nice. Dvě části, já si můžu udělat boty teďka asi. Výborně, a jo, už to zešedlo, ta kulička, paráda. Už možná neskapem. Teď, když byl problém s mrazem, alespoň prozatím vyřešen, jsme chtěli začít pracovat na pořádné zbroji. Jo, ono to fakt izoluje daleko líp tady tohleto. Já tady můžu být takovou no nějakou dobu. No jo. Kámo, někam se dostáváme. Hej, to je hustý, já tady prostě můžu teďkom běhat a nic mi to neto. Nechladnu prostě víc už. Počkej, my můžeme obchodovat. Ten vesnič nám prodával chleba. Já můžu nakoupit reálně asi 40 chlebů. Cože? Kde je ten borec? Zkus ho najít. Jo, tady slyším, jo, tady slyším. Ten vesničan ztratil jeho profesi. No to snad ne. Tak já mu ji udělám, ale. Ho zaměstnám tady, tak budeš farmář, kámo. A už prodává chleba. Krása. Nice. 18 chlebů. Jakarymu se tak podařilo zařídit další přísun jídla a my se tak začali pomalu připravovat na cestu do podzemí, kde bylo naším cílem natěžit potřebné suroviny pro výrobu našich prvních zbraní. Ještě předtím jsme ale z okolí vesnice chtěli pozbírat vše, co by se mohlo hodit. Udělám co nejvíc lahviček a půjdeme těžit, kámo. Jo, já jsem teďka real eskimák. Nemůžu to obarvit? O, můžu, mám červený. Santa Claus takovej, tyjo. Co to je? Tak. Hezky. Tak a mě už ukazuje, že mi tady teplo. Normálně, to je zázrak. To je nice, to je ta vánoční atmoška. Tak já se budu teda podívat za těma ovcema nahoru možná. Uvidím, jak mi tady bude venku, když tady budu díl, jestli začnu mrznout, nebo... Sakra. O, mám knihovny, beru knížky tady. Mně vůbec není zima už, já už tady jsem úplně v pohodě. A je tady jedna ovce, ale nemá vlnu a je momentálně zapadla. O, tady je zombík s brněním, tyjo, nějakým, hele. Tak pojď, dropneš něco. Yes, on dropl chestplate. Snow coat. A jakej? Sněžený kabát. Kámo, mám sněžený kabát. What? Tak to je skvělý. Okay. Tady jsou ovce, s vlnou. Let's dvě. Go. Ostříhal jsem je, ale. Tady je další ovce, s vlnou.
What the fuck, co to tady je? Tady je nějaký borec, v dole. Cože? Já jsem tam položil trošku, tam byl Steve. Jak hráč? Kámo, tak to bylo hrozný, já jsem se divil, co to tam je. Co? Kde seš, běžím k tobě. Jsem tady v nějakém baráku, a on je tam u těch ovcí. Děláš si srandu. Já jsem si říkal, že jsem kouknu do jeskyně, položil jenom torčku, tam mě někdo čumí. Pane bože. Kde seš, já jsem to baráku. Tady nahoře, já vidím tvoje jméno. Kámo, jestli to se něco takového tady objevuje, tak padáme dolů, pojďme pod zem. Pod zem, no já ti ho ukážu, pokud tam bude ještě. No. Pojď tady. Tady. Ah, ty vole! Já slyším nějaký zvuk. Co to bylo, kámo? Pojď sem, já jsem to neviděl. Ono se to objevilo přede mnou přímo. Já jsem to neviděl. Okay. Dobrý, tak teď mě polilo horko, kámo, jak nikdy. Co to bylo? Tady byl někde, tady. No tak pojďme odsud pryč, kámo. Já potřebuji okay, to. Jdem pryč. Potřebuji si udělat gany. tohle jen tak nepůjde, kámo. Tak jdem pro železo. Okamžitě do dolů. Potřebovali jsme zbraně, a to nutně. Pozabíjeli jsme pár creeperů na jezeře kvůli gunpowderu na náboje, upekli nějaké ryby a konečně vyrazili do podzemí. Zdravíčko, tak jo. Můžeme jít. Ježiš, já jsem se tě lek, kámo. Tady stojíš jak guma jaká. Tady máš pickaxe. Tady máš ryby a jdem. Oh, zrovna železo, kámo, let's go. Co to je? Výborně. Já mám když tak tu dobrou pec na to vypejkání u reček. Super. Podívám se si tudy, a tady by mohla být jeskyně, mi to ukazuje. Jo, ty používáš ten trik s C-čkem zase. No samozřejmě, ukazuje mi to tady 50, takže tady by mohla být jeskyně. A mám uhlí, nice, tak ho vykopeš a budu pokračovat dál. Jasně, vezmu ho. Pojď dolů. Co to je? Stačilo zničit jeden blok a jsme tady. Co to je? Já si srandu. Máme tady železo, hele. A to vede úplně brutálně hluboko. Kámo, co to je za propast tohle? Tak opatrně hlavně tady. Tak to je gigantická jeskyně teda. To je šílený, to je jak nějaká sopka, tyjo. Okay, potřebujeme ten kopr na to, na ty zbraně? A vidím diamanty. A další! Jo. To jo, potřebujeme hodně kopru. Jo, potřebujeme na bullets, na náboje, no. Tato jeskyně byla naprosto obří a byla úplně přeplněná surovinami a tak jsme se pustili do těžby. Je zlato na něco potřeba? Hele, ber všecko. Okay. Když to nevyužijem teďka, tak později. A další diamanty vidím. Musíme napít, pauza na pití. Ano, pravda. Pauza na rybu. Šlo nám to poměrně pěkně od ruky, jenže jsme zjistili, že v této jeskyni nejspíš nejsme sami. Tady je spousta železa, tyjo, to je super úplně. Tak ho vezmeme, vypečeme a zkusíme pak udělat ty zbraně, ne? Yes. Já nemám žádný logy, ale máš logy? 5. Co to bylo? Co to bylo? Jdem zpátky, tady do té velké jeskyně, tady se mi to nelíbí. Počkej, to železo tady nenechám. Jo, to vem, tamhle vidím ještě hromadu železa. To bylo hrozný, no, to neznělo pěkně. Kamo, tady toho železa je hrozně moc, ale jsi to tady nechal úplně všecko. Jo, tady ho je taky hodně, já ho vyberu tady. O, mám diamanty, byly schovaný za železem. Hezky. Kde seš? Tolik toho železa, ale. Já jsem tady nahoře, jak jsme přišli. Teď těžím železo a zlato. Já už tě vidím, jak to dáme vypíct. Ne, máš uhlí? Kde seš? Jo, mám. Počkej tam na mě, já za tebou přijdu, jenom ty vezmu zlato. Ok. Kámo. Odkud to bylo? Z dola. Co to sakra je, kámo? Ty to vidíš tam? Ne. Vidíš tam něco? Nevidím nic, ale slyším. No já taky, tak pojď semka. Za tebou! Co to bylo? Kde to je? On zmizel, ale čumil přímo na tebe. Kde? To byl zase ten hráč divnej, jak kdyby ten Steve. Okej, tak sem dej rychle pec a vypečeme si, uděláme si zbraně. Tady na takové malé ploše chceš být, kámo, já bych z té lávy šel pryč, reálně, fakt. Kámo, tady se nemůžu spawnout okolo nás, když se ještě tady láva. Nevím, teďka se doslova spawnul na tebou za mostu. Teda za tebou na mostu. Tak to sem dej a rozstřílíme. Okej. 54 železa tam je. Počkali jsme tedy na vypečení dostatku železa a Jakary hned v zápětí vykraftil stůl na výrobu zbraní. Všem dva, hoď mě ty logy, prosím tě. Tak, můžu to udělat. Myslím, že to je takhle. Ej, jo, mám ho. Let's go. Ježiš, nice. To je obří. Nice. Ježišmarja. Okej, ale Glock bych vyrobil. Když si klikneš úplně vpravo, jakoby na ty pistolky. Pistol. Glock 17. Za 16.
Nebo je tam ještě ten CZ75, ale to nevím co je. Já bych udělal Glock, potřebujem 16 železa. Jak je v něm náboje? Náboje 9 mm a je na to potřeba gunpowder a 10 té mědi. No výborně. Tak se vím, až tam bude 16 železa, vykraftí si Glock. OK, tak 11, 12, ještě 4. 9 mm potřebujeme. Ano, ano. Tak máme 69 mm. Yes, tak. Glock. Craft. Kámo, tak to je gana. Ukaž. Ty krása. No, ta je docela malá, ta je docela malá, tak na tady vem si z náboje. Okay. Ještě jsou omří. Oh shit, tak pojď. Tak zkus tam. Kámo, hej, ta animace, to je šílený. Já si ho taky vycraftím, teda udělám ještě ty náboje. Hej, to je šílenost. To jsem na to zvědavý teda, doufám, že nás to ochrání. Kámo, když dáš háčko, tak to můžeš jakoby inspektnout, to je úplně nádhera. God damn. Tohle je ten zvuk svobody. Tak já si udělám teda vlastní náboje. Tak nemám si udělat CZ75, ať máme každý něco jinýho. Jo, udělám si CZ75. Ty jo, jak to nabiju? Jo, ty jo, ok, jak to je brutální. Ok, a co když vystřelím? O, to střílí hrozně rychle. Ty jo, wow, ok. Z toho vyndá ty náboje. Já už to jo, vidím, jo. Tak to je brutální. Tak kde jsou ty borci? Jo, nice, dobrý, výborně. Mám. Tak, vem PC. Tak jo, hele, půjdeme se podívat, jestli tady nejsou nějaký creepři, ještě navíc gunpowder, protože máme docela málo nábojů. Dobrý nápad, a nějaký ty diamanty, hele, by byly dobrý, kde jsi je viděl? Ty, to je pravda, dole, úplně dole. Můžeme jít dolů, můžeme jít dolů. Počkej, tady. Možná se podíváme tudy. Já si musím připravit zbraně a nemám ani jako žádný meč, mám jen tu pistoli. No, já mám zlatý meč a tu gunu, no. Hele, ty tam nejdeme. Tam jsou diamanty, podívej, sedíš? Bacha, zombík. Zombíka. Jo, tady jsou, tady zkusíme na něj zbraň. O, ten dostal. Kamo, co to zase? Zase ten zvuk. Pistole je venku. Jinak si ukáže borec. On tady redstone. Tady jsou ty dia. Máš místo na ně? A ah, pozor! Pozor, jim tady pode mnou! Co tam je? Co tam je? Co tam je? Co to sakra je? Krop to, krop to, krop to! Yes! Já jsem to vůbec neviděl. Děláš si srandu, kam? What the fuck? To si děláš prdel. Ty jsi to neviděl? Ne, vůbec, to bylo úplně ve tmě. A, ano, ale tady jsou zrovna další diamanty rovnou. Doufám, že budou i víc než dva. Samozřejmě, že ne. Ještě někdo tady má problém s tím, že tady těžíme. Ale tady jsou... Co to sakra je, kámo? Zas to... Kde? Zas na mě čuměl nějaká... What the fuck? To nic a zmizel, ale... Nic nevidím. A přemýšlím, jestli budeme něco enchantovat vůbec, možná ten armor nějaký. Mohli bysme, no já, tak máš diamanty? 4. Tak si udělej krumpáč a natěž obsidian, já mám 2. A mám knížky, co to bylo? Rovnou tady. Co to bylo? Můžu rovnou tady enchantovat. Mě to zase hodilo nějaký zvuk úplně divný. Jo, nic neslyším, já jsem v pohodě. Kámo, proč mám pocit, že to všechno točí jenom na mě? To je dobře, to je dobře. To není vůbec dobře. OK, kámo, potřebujeme gunpowder nutně. Oh no, já slyším něco, co se mi nelíbí, hele. Co? Hodně nepříjemný zvuk. Jde za mnou. Skeletoni! No, už se mě něco zničilo. Musíme se někde sejít, já potřebuji nějaký uhlí, aby se mohl udělat železný kalhoty. No, skeleton dostal, tyjo. Kámo, potřebuji se potkat a udělat si ty kalhoty, jinak tady umřu. Oh, let's go, tady je velká žila diamantů. Raz, dva, tři, čtyři, pojď ještě jeden. No, tak nic. OK, mám 10. Tak já jdu za tebou. Zombík ještě pozor. Hezky. A creeper. Dej ho. Co to je, zase to slyším. Slyšel jsi to? To bylo tam, pojď tudy. Dochází, já mám poslední rybu reálně, počká, se tady dám ten rotten flash. Já mám ještě ryby. OK. Dám tady, tě mám 4. Si udělám železný meč konečně, ať mám něco s čím bojovat. Co to bylo? Tady něco řvalo. Jako když by někdo volal prostě. To jsem neslyšel. To neslyšel. Tak já udělám ten diamantový krumpáč, ať se můžu enchantovat, to bude dobrý podle mě. Yes. A natěžím ten obsidian. Ty máš 2 diamanty? 10. OK. Nemůžu tady vycraftit něco lepšího na pití? Jo, kantýna se dá udělat, jakoby. Celá kantýna? Nebo kantýna prostě, jako čutora. Jo, OK, tak a jak se udělá? Je to jednoduchý? To bude z kůže nějak. Proč?
nic. Prostě odejdu kousek od pece. A už tady... No takhle. Co to sakra je, kámo? What the fuck? A jo, už to slyším. What the fuck, ono to po mně šlo? Kde seš, kde seš, kde seš? Už tě vidím. Mám připravenou zbraň. Co si děláš prdel, co to bylo, kámo? Já jsem myslel, že to byl zombík a to byla zase ta entita nějaká prašivá. Vyberem tady v jeskyni, co potřebujeme a... Padáme odsud, kámo, padáme odsud. O, slyšel jsi to? Jo, vem ten diamant a padáme odsud, kámo. Bacha, za tebou, za tebou! A jo, jo, je tam, je tam, já zdrhám, já zdrhám. Sejmi ho, sejmi ho, sejmi ho. Já nemám náboje. Jde za mnou? Jde za mnou? Jo, jo, stojí tam, stojí tam. Stojí tam, já jsem zdrhnul, hele, tak ho tam nech. On čumí na mě, kámo. What the fuck? Já mám 5 posledních nábojů, já jdu od toho pryč. Běž o něj pryč, nepotřebuji ho zabíjet, potřebuji přežít hlavně. What the fuck? Slyším něco velmi nepříjemného. Kde seš? Uděláme ten enchant, uděláme ten enchant, pojď sem zpátky, plus. Kámo, abych možná šel pryč už. Jo, pojď jako ten enchant uděláme na povrchu. Jo, to nemá smysl se tady zaobírat něčím už, kde seš? Jo, tady. Tam jak jsme přišli, tam jak teče ta voda, tam tady půjdeme zpátky nahoru. Yep. Tak pojď nahoru. Kámo, ne, já to slyším zas. Ty vole, já jsem myslel, že to je... Jsi tam vyplaval, tyjo, jak nějaká ryba. OK, jdem. Jsem tady, málem jsem se utopil, ale hezky, dobrý. Hezky, hezky. Jsem se soustředil, tak jo, tak jdem nahoru. A pokud nebude noc, tak to bude v pohodě, už si myslím. Tahle výprava byla naprosto šílená. A když se nám konečně podařilo dostat zpět na povrch, bylo na čase zabezpečit nějaký stálejší přísun jídla. A tak jsem začal se stavbou podzemní pěstírny, zatímco Jakary pracoval na prvních enchantech. Tak a můžeme začít pěstovat, kámo. Tady máš kalhoty? Výborně, díky moc. Kam dám enchant? Tady ne, tady je pěstírna. Tak tady není moc místa, ale tady se nemůžeme úplně vybírat. To zavřel ty dveře, nebo ne? Jo, teďka jo, teďka jsem zašel do baráku. Díky bohu. Projectile Protection 2? Ty enchantuješ to kožený brnění? Enchantuju všechno, co jde. Efficiency 2, no pozor, ale můžu enchantovat zbraň? Ne, nemůžu. Jsem celý enchantovaný, hele. Výborně. Tak já tady dám brambory všechny zasadit. Hele, nevíš, že si campfire dělají světlo, nebo ne? Jo, dělají. Výborně. Pak to vypadá krásně tady dole. A děkuji, snažím se. A co s těma 9 diamantama? Jeden helmu, druhý boty třeba. Já mám zrovna helmu a boty, ty kožený věci. A jo. A tak ty máš kožený, tak ty si, tak já ti udělám boty. Jo, okej. Okay. Jakary mi ještě nakonec vyrobil nový zimní kabát a následně jsme se věnovali zkvalitnění zdroje pitné vody pomocí této domácí čističky. Jo, modrá, nice. Let's go, paráda. A co ten purifier teda? No, to bysme reálně mohli udělat, tyjo. Já vezmu písek. Mhm. Oh, slyším něco nehezkého. Co? Slyšel jsem takový zvuk strašidelný, ale dobrý, nic tady není. Víš, to je strašidelnější, protože nemáme náboje. Já mám 25 ještě. No, to není ani plný zásobník, ale. A ještě mám nabito, ale. Akorát to vyšlo, pěkně, tak jo. Vyrobil jsem tedy tu čističku a konečně jsme nemuseli pít tu špinavou vodu. Jo, tam dáme charcoal a tu vodu, aha. Ne, to asi nepůjde kyblík, hele. A co tam mám dát, jako? No, lahvičky, že jo. Myslíš? To dá celý kýbl, ne? Hned potom jsem ještě vyrobil několik zásobníků munice a následně si chtěl jít oenchantovat své vybavení. Jenže nastal další problém. Wow, ta voda dostala úplně jinou barvu teďka. Je tam čárko, jo, ono to teďka. A jo, ty jo, se na to. A jo. Víš vodu? A jo, a to dává 2,5 kapky to dává, ty jo. Přidalo jednu kapku k tomu. A oni tam můžete dát víc, už dělám teďka třetí lahvičku. O, slyším pískání. To není dobrý. To je denokr. Ten může otevírat dveře. Tak tam dej blok, okamžitě. Yes. A vidím creeper, ale. A nic z něj nedroplo. Feeling watched? Oh, ne. Oh, ne, okamžitě zalez, kámo. Man spawning first time, man from the fuck je tady někde. Zalez zase a dal si moji... On umí ničit bloky, kámo, pojď do toho velkého barnáku a musíme dolů. Jen až sem přijde, jestli umí ničit bloky, kámo, nabitou celou zbraň. Oh no, search project. Jsem, to je. Za to, zakop se, rychle pod zem. Zakop se pod zem. What? Jsem zakopanej. Vole. Ne, on je tady, on je u mě. Je u tebe? Jo! On se kope ke mně! Do prdele! On to tam reálně prokopal, kámo! Ne! On je po mně! Kde seš?
Jseš venku? Ve vodě! Ve vodě! Já nevím, kde je! Tady je nade mnou! Jo, vidím ho, vidím ho, vidím ho, vidím ho, vidím ho! Yes! Zmizel, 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 zmizel! Ty vole, kámo, vykopil let, prosím, rychle! Tady, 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 pojď nahoru, pojď nahoru! Ty vole, do prdele, kámo, mám 3 srdíčka! Se dohýluj, navem si tady purify tu vodu. Já jsem to prohrabal skrz celý. Fakt? Ježišmarja. Pojď se podívat na tu farmu, co tam zbylo. Aha, tady to je docela zničený, no, koukám. No, to tady celý prohrabal, kámo, prostě ke mně. Ježišmarja. Já si no. Srandu. To bylo brutální teda, ještě že nešel po mně. Kámo. Jak jsem toto přežil, to absolutně nechápu. No, tak to bylo dobrý. No, to bylo úžasný. To byla přímo poezie. Jo, to jsem nevěděl, že umí ničit bloky. Jo, on prokope všecko. Jsi varoval. Absolutně nechápu, jak jsem toto mohl přežít. Ale po všem tom zmatku jsem si rychle oenchantoval věci a mezi tím jsme plánovali stavbu nějaké lepší a hlavně organizovanější základny. Tady ta struktura toho baráku je fakt zajímavá, jakoby. To je hrozný, no. To musíme prostě dělat nějak jinak. Nějak líp. Co to je? Co to je? Co to je, kámo? Já jsem venku teďka. Já jsem venku. Slyšíš to ale? Slyšel jsem to. Takový plazení jakýsi. Jo. Já jsem pod ledem. A dost se bojím. Nic tady nevidím. Já jsem to slyšel hrozně hlasitě tam venku. Jsem mohl udělat další. Někdo otevřel dveře. A nejsou tady vesničani? Možná že jo, no. Já se to bojím. Podívat. Jo, ona je noc, kámo. Ne, tak tady žádný vesničan není, kámo. Já jdu zpátky. Další den jsme vyrazili pro nějaké dřevo. Ovšem ani na tohle jsme neměli klid. No, já slyším pískání. Ne, kde? Nevím, nevím, nevím. Nevidím ho. Vidím tebe. Oh. Oh shit. Slyším to. Mám připravenou. Mám připravenou pistoli. U tebe! Pojď sem! Jo, jde za tebou, bacha! Běží za tebou! Já ho vidím! Do prčic, kámo! Do prčic! Já jdu pod vodu. Ne, nejdu. OK, já jsem ho ztratil asi. Ale furt slyším ty zvuky. Tak dobrý, hlavně ať se za tebou neprokopat. Dobré, je pryč. Jo, zmizel? Byl tak Kriste, silnej, kámo. To bylo brutální. To bylo extrém. Jak se po tobě vrhnul. Ale asi jsem našel jakoby způsob, jak mu utéct, prostě skočíš do vody, protože on se neumí potopit. To je pravda, ale hlavně aby se pak mohl nadechnout, jo? No. Myslím, že tam je moc dlouho. Jo, to jsem si zrovna zkoušel, no. já vidím černýho muže. Kde? Tady, daleko ode mě. Kde seš? Stojí tady a nic nedělá, tady nahoře. Počkej, tam jak stál předtím. Jdu nahoru. Ale jenom koukám, nic nedělá, já mu koukám, už zmizel. Děláš si srandu. Ti ukážu, tamhle stál. Ale nic nedělal, jenom se koukal, takže v pohodě. Já jsem mu dal jednu ránu. Pistolí. A ona je spíš na blízko, ta moje. Mhm. Jako to je takový, jako, že to jako sype jak SMGčko prostě ta pistola. Jo, to je takový SMGčko lomeno pistol. Jo, jasný. No, dobrý. No, byl tady ten Steve, Ale vystřelil jsem do něj a hnedka zmizel. No, jsou tady, hele. Oni nezmizeli nikam. Ty monstra. No. Ani za dne. Nezmizeli nikam, kámo. Tak, no já se jdu podívat, na co můžeme udělat za zbraně. Budem potřebovat strašně nějaký... moc železe. Já bych si udělal, kámo, AKčko. Ty jo, deagle, ale na to je potřeba blaze rod, to je jaký blbý. Tady, jo, tady rifle, ne, sniper, no na sniperek je potřeba blaze rod. Sniperku asi neuděláme. Ale AKčka, na ty je potřeba železo, 40 železa, 6 lapisu. No na AKčko, no je potřeba jenom hodně železa. Jo, ok. To počkej, můžu udělat RPGčko. To nejsou potřeba diamanty. A co se dává do té shotguny? To je taky drahý, podle mě. A shotgun by mohla být sakra dobrá na blízko, kámo. No však jo, a já už ji můžu udělat jako shotgunu. Jo? Jo, ona je hrozně levná. Já udělám tu shotgunu, potřebuji ještě 5 železa. Ok, udělej shotgunu. Ale? Můžeš udělat nějaký AKčko. No tady už to krásně všechno roste, jo.
Ta příroda. Takže ta jiná pěstírna pod barákem. Dneska je krásně se na zahrádce. Žena moje, krásná moje dcera. Grillujeme s chábrem tady. Já mi bohužel negrillujeme, no, kdyby tady byl grill, tak to já bude... Já si tady jdu grillovat, jo, kousek ovčího. Jehničí si tady jebnu na grill. No, tak dobrý, no, tak ve stylu. Ve stylu. Kamo, jak se mi to mohlo tak poničit rychle, jo? Ono se to možná ničí tím, jak to nosíš, to brnění. Páně, to má brutálně málo durability, ano. No, aha, to má 16 durabilitu. Tak to je bída. To je hodně, no. What the fuck? Co to bylo? Tohle to znělo dost ne? Hluboce. No, to byl nový zvuk, yes. 100%. Zase to slyším. Taky to slyším. A pod vodou se to snad nespawne, ne? Jakery odešel do jeskyně pro zbytek železa na výrobu nové brokovnice, ale když jsme uslyšeli tyhle zvuky, raději jsem rychle vyrazil za ním, abychom se v případě útoku mohli bránit společně. Bacha, bacha, bacha. To jsou ty zombíci. Co to tady máš za to? 59 železa, tak já si jdu ještě propět a pak asi půjdu si vycraftit tu shotgunu. Výborně, tyjo, paráda. Tak já to jdu zpátky domů vypálit. Yes. Můžeš za mnou přijít. Já se tady ještě porozhlídnu. Creeper! Výborně, výborně, bacha. Ne. No. Teď mě ta voda zdržela. Boju, tady dole jsou. Co to? What the fuck? To byla moje pistole. A jo, to zní úplně divně. Bacha, teď creeper záda. Je po něm. O, tady jich je najednou, pěkně. Pěkně jsem sejmul. No tak to už je možná víc než chci, ale. Ne, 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 ty vole. Já mám 11 gunpowderu, to je docela dobrý. Nice. Chtěl jsem ještě rychle nafarmit nějaký gunpowder na náboje, jenže pak se stalo tohle. Kraftěj náboje na brokovnici? Ne, tady je dolar někde. Jo. Do prčic. Tady je! Je u tebe? Jde po mně! OK. Jo, mám ho! Zabil zo? Oh, kámo. To si děláš srandu. On se úplně jakoby zasek, kámo, a čuměl na mě úplně tak křivě, to bylo odporný naprosto. Co to je? Co to je? Slyšíš to? Slyšel jsem to, aby to bylo hrozně blízko u mě. Takový šustění, že? Jo. Okej, já padám nahoru, já už to mám dost tady, ale. Já si tady udělám DB4 Ursus. Co to je? Co tady mají? To je brokovnice. To je ono, tak to vypadá dobře. Aha, mám v ní dva náboje, tak to je dobrý, to je dvojita. Jo, to je double barrelka, ok. A střílí to najednou, nebo? Ne, střílí to po jednom, to je dobrý. Tak to je krása. Man from the fuck nikde. Já mám brokovnici pro něj. To... Mám pro něj dva barely. Jeden vpravo, jeden vlevo. Už se stmívá, tak večer vyrazíme na lov, když tak. No, abysme nakonec nebyli mít to lovený. To headshot na skeletona a je po něm. Jsem to slyšel. Co to bylo? Co to tam bylo? Tam byl ten knocker, tam byl ten knocker. Tady v tom baráku byl reálně, jsem otevřel dveře a buffnul na mě. Ty vole. Dobrý, ale nehytnul mě ani. Hora. Musím udělat nový boty. V tuto chvíli jsem už i já měl dostatek materiálů na novou zbraň. A tak jsem se pustil do výroby. RPK, to má zásobník, kámo. Dělaj si srandu. A to chce kvarc, no. Jo, já jdu do AKčka, kámo, to je prostě ikonická zbraň. Okej, okay, tak jsem ti hodil železo, máš, chceš lapis? Mám. A hell yeah! Máš ho? Jaký náboj do něj potřebuješ? Kráso. To je kalibr aspoň. Měď a gunpowder. OK, mám 45 nábojů, takže to nabiju. OK, OK. Takže mám 1,5 zásobníku, jakoby, no to není úplně slavný. Jo, tady je Clipper, let's go. OK, tak to nebude zase tak marný, jak jsem čekal. Tak, OK, mám... No, dobré. Jo, ještě jeden, tak, dobré. To už by mělo stačit, mám tady 2,5 staku nábojů plus 1 zásobník nabitej. Co to máš na hlavě? Máš nějaký dort? Já jsem měl dort v tom modu, já jsem se díval, co tam je za prý věci. Sklidil jsem i naší novou úrodu, jenže jsme si oba dva pomalu ale jistě začali uvědomovat, že žít v této díře už dlouho nemůžeme. Výborně, tady dalších 20 brambor, kam jsi to dal? Nahoře jsou, na střeše jsou.
Musíme trošku šetřit místem. Dobře, dobře. Kámo, musíme fakt postavit tu věž, toto už není možný, jako tady to je... Postavíme, postavíme, tak asi bychom měli, já mám dřevo, máme asi dost, ne? Tam je 54, já mám 35, tak potřebujeme natěžit ještě nějaký kámen na věž, ne? By se hodil asi? Kámen a určitě víc dřeva, protože 54 logů určitě nebude stačit. No to jdeš venku ve skále, aspoň ten kámen natěžit, teď můžeme udělat třeba stone breaky, to by podle mě vypadalo úplně nejlíp. Ok, ok. Tak já ti tady s tím helpu, aspoň trošku, a pak bych teda, jasně, jak se rozední, tak bych šel natěžit nějaký smrkový dřevo na ty. Jenom vypít pak ten kámen, ať máme ten smooth stone a nějaký stone bricky. To bude vypadat dobře. A to bych použil na tu základnu a pak bych to udělal jakoby víceméně ze dřeva. Asi můžem, jo jo, tak ten základ bych udělal třeba i z cobblestone. Můžem, můžem. Tak já vezmu dva staky a to bude asi stačit. Tak, teďka otázka, kde to postavíme, aby jsme měli nějaký lepší rozhled trošku. Abych to možná dal tady na tom... Tady nahoře, na tu skálu, co je před náma. Úplně, tady úplně nahoře. Já se jdu podívat, jak to tam vypadá. Jakoby tady na tenhle kopec, úplně tady na rohu. Takže budeme mít výhled i dozadu, a i prostě ohledně... No já, to bude dobrý. Co to? Pozor, pozor, pozor! Vidím ho, vidím ho, vidím ho, vidím ho! Ty vole, on je pořád tady! Dobrý, dobrý, dobrý. To já nemůžu střílet, když nemám zamířeno, okej. Okay. Pohoda, pohoda, nic neudělal, nic neudělal. Tak ten byl sakra neodbytnej, když jsem do něho napral půlku zásobníku. Já jsem mě ani nevystřelil, mě to nestřelil. Ne. Já jsem tak těšil, že to využiju tu zbraň a nic. No okej, okay, tak to postavíme tady? Já bych začal tady no, takže skácíme tak tady ten barák. Tak z toho baráku to můžeme udělat, tak ho k tomu připojíme, tak to uděláme tady za barákem. Jo, a na tom to mít jako součást toho. Zatímco já se vydal sehnat dostatek dřeva, Jakary začal se stavbou základů samotné věže a k tomu použil právě ten dříve získaný kámen. Yes, ok, já ti začnu tady helpovat s těma rohama. Udělal bych to fakt vysoký, ať to prostě, ať máme nějaký rozhled prostě, chápeš? Hej, já doteďka jsem se nenaučil, jak se dělají fence, já vždycky vykraftím místo toho branky, tyjo. To je prostě moje nemesis tady ten recept. Já mám obráceně, když chci vykraftit branky, tak instinktivně vykraftím fence. Protože fence si pamatuju, ale ty branky já si to vždycky pak spletu, když to... Do jaký výšky to dáme, hele, tady s tím barákem, jako kde zakončíme tady to spodní patro, takhle tady? Udělal bych to aspoň tři bloky, pravda, tady nám výš. Tak já jdu dolů pro stone bricky, který se tam vypejkají. By to pak chtělo možná tady udělat i nějaký žebřík, jak to máme spojený, s naší spodní bejskou a nemusíme tady pořád líst do kopce a zpátky. Tak, super. Hele, a začíná se, no už se setmělo, já bych se šel možná... Vyspat? Pomalu, ale jistě vyspat, no. Já si můžu mít. No počkej, tady Mokr! Já mám kutel. Co? Zmizel. No dobrý, on zmizí vždycky. On měl něco v ruce mi přijde, ale. Jako by lampičku nějakou modrou. Já mám postel s sebou, hele, tak já se když tak přespím tady už a ty si musíš najít nějakou svoji. Tak já se podívám tady do lepráku. Něco mi právě otevřelo dveře za zadkem. To byl vesničan? Ne. Tady dávno žádný vesničan nežije, kámo. Si lehni rychle, ať to zmizí. Já jdu spát, já jdu spát. Tak jo, nesu vodu, nesu jídlo, můžeme pokračovat. Jep. To ti trvalo pět pracovních dní odpovědět, vole. Tady soustředím na tu stavbu, přemýšlím, jak to tady uděláme. Takhle tady dám tady ten fence, ne? A tady to moment, bude, teďka začneme pak stavět ten teda watch tower tady nahoře. Co se děje, co se děje, co to je? Taky jsem to slyšel. To je man from the fog. Je tam dole, je na jezeře. Jo, zmizel. Dobrý, zmizel. Ale se možná vrátí. Tady je Nokr! Střílej. Yes! Let's go, kámo. To je poprvé, co jsme něco zabili, ne? Kromě Cave Dwellera. A ne, myslím, že jsme zabili už předtím i. Ten Steve zabil předtím, že jo? Ne, on zmizel vždycky. Tady. Já chci udělat jakoby takovou křížovou podpěru, takže tady začnu dělat jakoby toto. Jakoby takto. Nevím, jestli to bude vypadat dobře, ale mělo by. Snad. Já tady vyklidím zatím sníh, co tady napadnul dole. Tak spodní patro už je teda zadělaný, takže tady už můžeme něco dávat, sníh sem padat nebude. Vypadá to tady docela dobře, mohli by se sem dát i nějaký okna potom, nebo aspoň jedno okno, aby i tady dole mohl být výhled. Tady máme teda vstup. Něco mě hitlo, já jsem vyšel ze dveří a něco mě hitlo, dobrý. Ani ty krafu, já jsem to slyšel. Kámo, to vypadá divně, tyjo. Já bych to možná udělal ze schodů, ale když tak přemýšlím, jakoby.
Jo, ze schodu že? A ze slavu to vypadá to nemlíp. To bude vypadat líp, no. Tady to je špatný. V mý hlavě to vypadalo teda líp, no, trochu. Ne, z těch schodů to vypadá dobře. Jo. Stavbu výstužné konstrukce jsem už pro jistotu nechal na Jakarim a vydal se mezi tím natěžit nějaké další dřevo. Co na to říkáš takhle? Yes, to je přesně ono, to je super. Výborně. Jo, tady je další dřevo. Jo, tak můžeš se vrhnout na další strany. Já se do toho pustím taky, ok. Jo, ale ta voda dochází docela rychle. Furt piju jak to, to bych chtěl si udělat tu čutoru nějakou. A mám po sekyře. Na to je taky potřeba kůže, si myslím. Já si myslím, že bychom měli, tyjo. Ježišmarja, ten sníh tady. No kámo, potřebujem to kožený brnění, protože já tady furt propadám ani nevím jak. Já bych se fakt to, postavíme základ. A fakt bych se šel podívat po nějakých krávách nebo něco prostě. No krávy to jim nenajdem, podle mě. Ale když to jsou ovce, budou určitě i krávy. Já se podívat, jestli máme nějaký sklo. Či by tam mělo nějaký sandaj, když tak jako já si taky myslím, ale já jsem si to udělal ty lahve vlastně. Tak já dojdu pro písek, musím si udělat ale lopatu, udělám si už železnou, máme na to. Já si to udělat na mou sekiru zápětí, nebo vyrobíš mi prosím? Jo, udělám ti. Díky. What? Co? Co to bylo? Co to bylo? Slyšel jsem to až semka, ale absolutně nevím, to bylo někdo u tebe. Nevím, něco, já jsem u mě zmášnul tlačítko na otevření dveří a ty dveře se pak nezavřely. A pak jsem vyšel ven a najednou úplně černo, jako blindness. Aha, tady odsud všechno vypadá v pohodě, jakoby. Nic nevím ne, nikde. Dobrý, oni byly tady otevřený dveře. Jo. Ale jinak, asi dobrý. Já se podívám tyho, jestli si tu zbraň nemůžu nějak upravit, jak to tady je, co to je? To bys asi, jo, to bys mohl, no. Tady mám jako scope. Žám bys nějaký scope, ne? Stan, no, ten ano, scope ano. Podle mě dobrý. Já si můžu udělat jakoby prodloužený zásobník. Tady RMR Mini Red Dot, to by podle mě bylo dobrý. Zoom 1,2, to tam by se podle mě dobře mířilo. Počkej, tady to si vycraftím, ale nevím, jak to teďka na to přidat. Já už tam mám. Jo, mám tam ty vole scope na tom CZ-ku teďka, no to je úplně k ničemu. T1 red dot. Tak mám hele pro tebe scope. Výborně. T1. OK. Tady ho máš. OK, super. Tak a jak ho tam dám teďka? Ne, tak musíš zmáčknout Y, zmáčkni Y, když se na to budeš čumět na ten stůl. A jo, stůl. Už to vidím, no jasně, ano, ano. A teď vpravo nahoře? Jo, ano, ano. A teďka co? Scope dám a nic. Dáš ho a nic a odejdeš. Escape. Máš to tam? Ne. Tak ukáž, hoď mi to. Já nevím, jestli to tam jde, zkus to tam dát. Asi nejde. Jo, ono to je jenom na dígla. Aha. Aha. Ten je k ničemu, no. Nevadí, tak udělám mentlovi. Já udělám ten, jo, ten nejlepší craft. OK. Takže teď. A tam můžu dát. Krása, máš ho tam. Let's go, super. Nice. OK, tak to je úplně něco jiného. Ty vole, tak to jo, kámo. To vypadá super. Počkej, dej si tam tady nůž, si na to můžeš dát. Jo, bajonet, no, já vidím, no. Já jsem tě ho dropnul. Jak ty jo, udělám pažbu, dá se tady vůbec nějaká... Jo, tady, ano. A na to je všechno potřeba kůže, na to je všechno potřeba kůže, takže... Já bych kámo šel reálně najít nějaký zvířata. Okej, tak se můžeme rozdělit, jeden bude stavět a druhý bude hledat zvířata. Určitě bych se nerozděloval. Určitě ne. Tak jdem postavit ten barák a pak to najdem. Jo, dobrá. Vyrazili jsme tedy dokončit stavbu naší věže a pomalu to celé začínalo vypadat velice pěkně. Okej, toto vypadá fakt dobře, toto je jako přesně pro mých představ, to je super. Tady už mám hotovo, a tak co dál, jak se ho představíš dál, hele? Výborně, no takovýhle patr bych udělal minimálně dvě. Takže ještě jedno, a ta druhý většinou bývá ale takový jakoby už menší. Zužuje směrem nahoru, já už to vidím, jo. Jakože oblok vevnitř, takhle. Ale já teda nemám logi, no. Ale já půjdu no, dělat další ne. Dřevo. Určitě, já taky půjdu. Já ti dám tu sekeru, počkej, já tady mám, máš. Mám. Máš? Jo. Nice. Slyším něco? Co to slyším? A nevím, kde to je, my pořád slyšíme zvuky, ale no, reálně... To je takový, že jsme jak... něco viděli. Kdyby nás něco furt sledovalo, ale... Zase. Kámo, ne. Já se rozhlídnu, ale já jsem na věži, tak... Vidím ho! Oh. Kde? On jde po mně, jde to po mně, do prčic! Kde seš? Jsem u té věže, běžím. Jo, vidím ho. Střílej. Dobrý. Já to pořád slyším. A on je tady! Do prde! Kámo, já mám 7 srdíček, to si děláš srandu. A už mrznu, já potřebuji rychle ty věci.
Okej, okay, tak když tak za tebou přijdu, hele. Běžím nahoru. Ne. Tak si klikni na tu postel tady. Aby kdyby se tady spawnul tady. Jo, už lezu nahoru. Jak to, že mi to nedalo ten antimrznoucí efekt. Kámo, tak to bylo, to je strašný. Já jsem po něm fakt vystřelil úplně všechno, ale mně přijde, že vůbec nedostával damage, jako. No jak to tady neviděl jsem. Neviděl jsem, on les po té stěně. On dokáže líst po stěnách, si myslím. No tak to je skvělý, to jo. Co to je? Dáme... Co to je? Co? Nevím, zase něco slyším. Kámo, doslova jsem říkal, že tohle, že nás furt něco sleduje a nic to neudělá a stane se tohle. Já už nic říkat radši nebudu, hej. Oh, tady je ten Steve. Jo, vidím, tamhle vzadu. Nechoď za mnou. Já jsem přímo za tebou, vidím ho. Ale jenom tam stojí. No, dobrý, už je pryč. Všechno, co vidím, skape. Už nebudu před ničím utíkat, kámo. Příště se prostě otočím a šiu do toho. A stmívá se, já jdu spát. Jo, nebo ještě žít za noci? Ani náhodou. Dáš si srandu po tom, co se stalo? O, the knocker. Kámo, zmiz. To se tom samým vysvět, jo. Absolutně už se nebudu s nikým mazat tady. Já doufám, že ta sniperka je potom bude one-shotovat, kámo, to si tak užiju neskutečně. Tak do hlavy podle mě by to mohlo one-shot, jako no. Mohlo, no. V rychlosti jsme se pustili i do stavby druhého patra, jenže pak Jakary uviděl tohle. To je? Vidíš to taky tamhle? Pojď se podívat, tam vedle toho kouře, vidíš to? To je duch, ne? Co to je? Co to bylo? To rozprášil, ale what the fuck, to jsem ještě neviděl, to něco novýho, ne? Já nevím, to, ale to nám nic, ne, to neudělalo žádný zvuk, nic, jako nevím. To bylo hodně divný. Já jsem se jako zadíval, co to je za kouř. Jo, to jsem ještě neviděl, kámo. Taky ne. Teď, když bylo druhé patro hotové, zbývalo už jen dodělat samotný vrchol rozhledny. Dobrý, jak to tady je nahoře si teda představuješ, takhle je. Do kulata tady? Jo. Tak by to udělal zase ze slabu, ano, udělal ano, bych tady ano. Ze slabu ten tvar toho, já jdu na těžit dřevo zatím, asi stav a... Jak to vypadá? Oni většinou ty věže mají jakoby okolo, jakoby zábradlí. Ano. Bacha za tebou! Co to je za borce? Dobrý. Vybral jenom dvě srdíčka. Nakonec jsem okolo celé plochy postavil toto zábradlí, které umožňovalo střílet přímo pod nás a zároveň zabraňovalo tomu, abychom se propadli. Takže takhle, když budeme běhat, tak nemůžeme propadnout dolů a můžeme jakoby střílet. Poté jsme ještě obchůzkový prostor pokryli tlačítky, aby se tam nehromadil sníh, jenže nám opět došlo dřevo. Co to kurva je? Ty vole! Kde to je? Co to nevidím, bylo, kámo, to jsem ještě neviděl. Já jdu okamžitě nahoru. To byl nějaký skinwalker nebo co? To byla úplně bílá postava, kámo, lezlo to po čtyřech. Kde to je? To ani nic neslyšel, ty. Já taky ne, to prostě vylezlo z té jeskyně. On prostě prolezl kolem mě úplně, what the fuck. Ne, víš co? Prohodíme si to, tentokrát běžel luty. Šestavím střechu, ej. No to nevadí, tak počkáme do rána, zas tak to nespěchá, ale ty tlačítka. Já to tady klidně vydržím se sněhem, mají chvilku. Kámo, no, co dobře, to bylo? Já jdu dolů, já se jdu na to podívat teda. Tyjo, z dálky to vypadá dobře, ale ta věž. Ještě jak tam svítí tamhle ty lampy, že by se mohli dát nějaký tam dolů a bylo by to pro ně perfektní. Tak mám s tebou trošku dřeva, ale to bude stačit, 20 logů. Co to bylo? The knocker. Když vejdu do vlastního baráku, tak mě překvapí. Tak teď jsem to odhrabal, sakra, to se tady napadlo. No tady ty nejsou potřeba, tak ty ušetříme. No co když foukne vítr a napadá to z boku. Tak to nevím, teda kdyby přišla vánice, tak... To je tady celý zapadne tady ta věž. Okay. A... Oh, slyším ho. Tak kde je? Tak, dodělám to. What the fu... On byl tady nahoře? Jo, přímo za mnou se objevil, kámo. Ej, já už... Já tohle to nemám. Ne! Zase? Se neobjeví tady, ne? Man from the fuck je přímo dole, tady. Jo, vidím ho tam. Běží zase. On se nedostane. To doufám, že se sem nedostane. Kde je? A, jo, tady pod náma. Leze sem, ale to nedá. Svině z kapuš, bože! Tak pojď, ještě jeden zásobník dostaneš. What the fuck? Kolik to zežere nábojů, kámo?
Podle mě nejde zabít, protože nebyl vůbec červený, když ho střílíš. Dvakrát jsem ho trefil z celého toho. Co jsem do něho napral. Možná, no to bude hodně těžký zabít. OK, kámo, tak tohle nebude lehký, no. Ale jako víme, že věž funguje, sice tady zase rozbořil dole ty zábradlí, ale to můžu opravit. Je. Tentokrát jsme sice útok přežili, jenže potom se Jakary vydal sehnat nějaké kosti na vypěstování velkého smrku kvůli dřevu. Není to nějaký skeleton? Ne, není. Ale zase ty píská, brz. Jo, jen si na mě pojď, kámo, jen si na mě pojď. Ty to straší, ale fakt už docela hodně, jako. Co to bylo? Nevím. Ale to bude... On se sem prokopal! Já si sradu! On tady nic jinější, ten barák! Ne! Já jsem mrtvej. Ono to tady celý zničil. To si děláš srandu, kámo. To nevím, jestli jde zabít jako tady ten jen tak, jako když se na tebe vrhne, budu upřímnej. Potom, co jsem to zažil. Dal jsem si na svoje AKčko bajonet a Jakary mezi tím dokončil poslední detaily naší nové základny. Výborně, myslím si, že bych to mohl považovat za hotový. Fakt? Paráda, jo. Hlavně se teda musíme přestěhovat, no, takže... Pojď za mnou, podívej se na tu věž z dálky, jak si to bude líbit, podle mě to vypadá fakt dobře. Ty jo, hezky, kámo, let's go. Yes. Ne jo? To je vončo, to jsem přesně chtěl, tohle. Já si myslím. Nice, to je skvělý, kámo, to je reálně úžasný, jako fakt. No, tak tady dole bych dal sklad. Pojď se podívat nahoru, jak si tam bude líbit. No jo, posezení tady pěkně. Chlast a náboje. Tady si můžeme sednout, nic tady dát, nějakou vodu jenom, no. Tak tady dáme chlast. Tam nic není. Nevím, kolik z toho vzal. Teď, když byla věž hotová, jsme chtěli jít najít nějaké krávy nebo koně, protože s naším současným vybavením jsme se neustále propadali do hlubokého sněhu. A brnění z kombinace kůže a vlny by tento problém vyřešilo a zároveň by nás také udrželo v teple. Jenže místo toho se Jakary rozhodl získat trojzubec. To je porec s trojzubcem. Kde? Tady, pod tebou. Jo, wejs. Já tady umřu. Mám ho, a nedropl. Tady je, s trojzubcem. Aha, tak what the fuck? Já umřu. Bacha, vyplav. Ne! Ne! To si děláš srandu. No, to se nepovedlo úplně. Kámo. Týpek má doslova automatickou pistoli a brokovnici. A prostě se rozhodne utopit kvůli trojzubci. Už běžím. Rozbij tam tenhle, ty moje věci jsou někde pod ledem. Jo, oni jsou tady všude, ať si můžu zahřát. Potřebuji můj armor. Oni jsou tam pořád, ty zombíci, bacha. Já umrznu. Rychle si najdej ty věci. Dobrý, toho strojzubcem jsem zabil. Po pozbírání všech věcí jsme tedy vyrazili do lesa hledat nějaké krávy. Ovšem to, co jsme v lese našli, bylo něco docela jiného. Tady něco je. Co? Tady je obří barák. What the f? A úplně gigantický, kulatý. Co to je, kámo? Co to je za stavbu, tyjo? A ta, kouří se tam normálně to? Tam někdo bude? To je nějaký, jsou tam knihovny, to bude možná to něco s vesničanama. Je tam vesničan! O, to není normální vesničan, bacha. Co to je, kámo? Takový zmrzačenej vesničan, slyším ho, to byl ten zvuk, co jsem slyšel. Co tady napsáno? Sounds like there is outbreak. Nějaká nákaza? Asi jo, jako kdyby tady byla nějaká nemoc. Jo, nějaký outbreak. Jeho nepřátelských entit, který terorizuje vesnice. Rozhodli jsme se si s nakaženým vesničanem promluvit o tom, co se tu stalo. Ten nám řekl, že bychom tu neměli být, protože brzy nákaze podlehne. Ale po chvíli přemlouvání nám sdělil, že před nějakou dobou k němu přišel člověk, který potřeboval pomoc. A tak se ho ujal, jenže si rychle všiml, že byl jiný. Křečovitě se prý usmíval a zíral do prázdnoty. A pak jednoho dne sebou přivedl jednu z těch stvůr. Sem? Co to je? Co to bylo? Já jsem to neviděl. Zabij ho! To je on! To nejde! Tak zdrhej. Připrav se zdrhnout. Zdrhej. Kámo, já nemůžu se hýbat! What the fuck? Ne. Skákej! Skokem to jde! What the fuck? Už leze! Co to je, kámo? Zdrhej, to nedostává debit. Pryč osud, kámo! Ne, ono tady přímo za mnou! What the fuck, podívej se, tak to je rychlý! To si děláš srandu, kámo. No to si děláš srandu, tomu neutečem! Já nevím co, zkusíme se vystavit nahoru. Nebo počkej, skoč pod ten sníh do vody. Jakmile tady bude sníh na tom ledu, tak do něj skoč. Je to pryč! Zašlo to. Dobrý. Co je jako začalo, kámo? No bude strašit teďka tady to. Vypustili jsme infekci do tohohle světa. No tak to ne, to si děláš srandu. To je do prčic.
What the fuck? Jde se vrátit zpátky. Ty chapadla, co z něho vylezli, kámo, co to bylo? Bylo hrozný. To prohrabalo bloky, jak kdyby tam nic nebylo prostě. Vemem knížky a jdem pryč, krávy nejdeme zítra ráno. Rychle jsme od tam vypadli pryč, ovšem už před příchodem domů byly z lesa slyšet děsivé zvuky. Pak jdeme už na noc, bysme měli jít. Co to je? Co? Co myslíš? What? Co to je za zvuky? Nic neslyším. No tak to buď rád. To je nechutný pěkně, já jdu nahoru. Nikde ale nebylo nic vidět a tak jsme se vyspali a druhý den jsem vyrazil opačným směrem hledat ty krávy. Reálně jsme našli ovce hnedka. Jest, tady jsou, tady jsou. Mám krávu. Máš? Kolik máš? Minimálně jedna. Máš dvě aspoň? Dvě? Tři? Okej, okay, okej, okay, jich tady asi čtyři. Pět jich tady je, kámo. Pět? Pět. Okej, okay, tak dobrý. Tak já jsem přivedl aspoň čtyři, no aspoň. Zkusím jich přivedl co nejvíc, no oni se po cestě rádi ztrácí, takže. Já už tě vidím, nazdar tady. Jo, tam zajdeš. No jenom, že ty ovce jsou tupý. Ty krávy taky. Pojďte. Já to tady vykopu. Jo. A jedna už je tak, už můžu jít. Výborně, pojďte. Pane bože, kámo, no hurá. Tam bude narváno. Tak dobrý, jsou tam všichni. No, ne. Jdeš tam. Tak dobrý, zavři. Yes, paráda. Nádhera. Oh, tak jo, můžeme se začít stěhovat tím pádem. Pobrali jsme všechny důležité věci z toho bunkru, nebo jak to nazvat, a vše přestěhovali do přízemí naší rozhledny. No a navzdory okolnostem to bylo poměrně útulné. Budem prostě to a... Právě jsem vystřelil okno. To potřeba zkoušet si tady udělat. Teď, když bylo stěhování hotové, jsme chtěli vyrazit do Nedru, abychom získali potřebné materiály pro výrobu nových snajperek. Ale sotva jsme vyšli ven, stalo se tohle. Okej, okay, tak já jdu ven tedy. Mám všechno, jo. Ještě mi pak mám nějakou vodu. What the f- co tam je? Co je? Pojď se podívat, ale zavři dveře, bacha. Pistole. What the f- to je ten divný Steve, kámo. Bacha, já jdu do něj. On se zaseklo v ledu. Co sakra je, kámo? On je v tom sněhu. What the fuck? Co to je, kámo? What the fuck? On je tady! What the fuck, on si to plasí úplně divně! Co to je, kámo? Já mu dám. Nedám. Ty zavřít, vole! Zavřít. A kde je ten borec? To je není, ne? Já nevím. On zmizel. Ne, je tady. Okay. Je tam? To byl locker. Ale co to se kradilo, kámo? Mě to dalo na one hit. Mě taky, to bylo brutální. On byl teď zaseklý v tom sněhu, ale... A zničilo mi to brnění, já si potřebuji rychle craftit nový. No, já taky nemám boty, a jo, já taky mrzno. To prčí, ale věci nám zůstaly, aspoň že tak. Toto bylo naprosto brutální. Potřebovali jsme silnější zbraně. A to nutně. Z nějakého důvodu nám naše věci zůstaly, ovšem naše vlněné oblečení bylo pryč, takže nám Jakary vyrobil nové a chtěli jsme co nejrychleji vyrazit do Nedru pro potřebné materiály. Hej, tak doufám, že se to tady neobjeví znovu, protože mi to doslova jako rozbilo dvě části brnění na hit. A mám helmu skoro v háji taky. Jako jakmile budeme mít tu snajperku a tak jako myslím, že bychom snad mohli pozabíjet. A co nám potřebujeme získat na ty snajperky? Potřebujeme diamanty, blaze rod a 3 ingoty netherite. Netherite. No 60 za ta 300 železa. Ty diamanty budou trošku problém, že jich budeme potřebovat celkem asi 25. Já bych se zkusil podívat, jestli nedostanu fortune, aspoň třeba... To bychom mohli, ale... Tak moment, ale dám zbytek těch knihoven. Level 30 enchant mám, ale nepadá mi tam fortune. Pobrali jsme tedy zásoby jídla a vody a vyrazili. Prosím, ať máme nějaký dobrý spawn. Tam je ten Steve! Děláš si... Ještě pryč. Kámo, jestli nás bude hantit tady, no tak to je v háji. Hned po vstupu do Nedru jsme ale narazili na další problém. Tak to ne, kámo. Se trošku zahřejvám. Já taky. Jo, já mám plamen. Fakt? Jo, já taky. Jo. Tak počkej, co kdyby si sundal armor komplet? To budem potřebovat ten chladící armor. Já hořím, já taky. Potřebujem, kámo, se ochladit. Ne. Ty vyběhnu ven, to jak ze sauny. Museli jsme si teď pro změnu vyrobit brnění, které by nás ochlazovalo. Takže nám nezbývalo nic jiného, než opět vyrazit do podzemí. Tak jdeme do jeskyně. Máš zásobu vody a jídla? Jo, vezmu si ještě trošku vody, jídlo mám, krumpáč mám. Tak jdeme. Rozhodli jsme se tedy trochu pozměnit pořadí plánu a během hledání pavučiny na ochlazovací brnění jsme těžili hromady železa a všech ostatních potřebných materiálů, abychom se sem pak už nemuseli vracet.
Yes, zlato ber, všechno ber. A železo taky, tyjo, to taky budeme potřebovat všechno. Hromadu toho železa budeme potřebovat. O, tady je Skulk Biome. Tady je Deep Dark, tam je Deep Dark, jo. Tak to ne. Bacha na to. Tady je mineshaft, tady je mineshaft, tady je mineshaft. Kecáš! Tady je spawner! A jo, fakt jo, let's go. Natěžili jsme dostatek pavučiny na výrobu ochlazujícího hedvábí a hned vedle mineshaftu se mi podařilo najít i několik diamantů. Yes, jich víc. No, výborně. Yes, 9 diamantů. Taky mám diamanty, taky mám diamanty. V téhle jeskyni bylo materiálu naprosto požehnaně, jenže naše radost netrvala moc dlouho, neboť nás dohnala ta podivná nákaza, o které mluvil ten vesničan. Oh ne, co to slyším? To bylo někde tam zezadu, za náma. Kámo, od tam se ozývají nějaký strašný zvuky z té chodby. Kde seš? Tady. Kámo, tam něco je! What the fuck? Já se nemůžu hejbat, já se nemůžu hejbat. Co to je? To je. What? What the fuck? What the fuck? Tady je ten Steve, tady je ten Steve, tady je ten Steve. On je u mě. Zdroj, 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 ne. OK, 5 životů. To je všechno, co jsem v tuto chvíli měl. A sotva jsem k Jakarimu do jeskyně doběhl, stalo se tohle. Ne, Cave Dweller. Cave Dweller, Cave Dweller. Já zdrhám, já zdrhám, já zdrhám. Tak pojď. Já nemám náboje, to si děláš srandu, kde jsou? Pojď za střelo, on není tak silný. Střelil jsem ho. Hezky, hezky, hezky. Je mrtvej, je mrtvej, je mrtvej. Let's go, let's go. O nebože, to mě málem zabil. Kámo, tak tohle je strašný, já mám reálně 5 životů. Stávala se z nás pomalu, ale jistě lovná zvěř. Ale potom se na nás konečně usmálo štěstí. Kámo, tady je Ancient City, chceš tam jít? Děláš si srandu? No jako může tam být enchantovaný zlatý jabko. Hej, tak to by se extrémně hodilo. A diamantový kalhoty třeba. To nám může doplnit životy. Enchantovaná zlatá jablka jsou jediným způsobem, jakým můžeme získat ztracené životy zpět. A tak nebylo nad čím přemýšlet. Po té vlně, když jdu, tak to nikoho neto. Nebudeš tvát, že jo? Ne, já si ty udělám nůžky a natěžím ji víc, ať pak jim můžu dávat okolo čestek. Ne, kámo, já jsem měl tolik levelů, já už jsem si chtěl enchantnout ten fortune potom. Kruci. Tak tady, tak počka, pokud tady nejde motiku, tak můžeme získat hromadu levelu tady, z toho skulku. A vlastně z toho skulku, ano. Jo, dobře, tady není žádný shrieker a jsem u čestky. No, tady je není torčky. Nic, je tady motika s mendingem a regen poušny. No tak, kde je nějaká další věž? Tady je další věž. Swift Sneak 3, nice. Swift hezky, Sneak 2. Hezky. Další diamantový kalhoty. Opatrně jsme prastaré město prohledávali a otevírali jednu truhlu za druhou, když v tom se konečně povedlo. Nemluv, když se ti nikdo neptal. Pojď. Yes, Keppel! Mám jedno zlatý jebko, enchantovaný. Máš? Jo. Výborně. Jenže ani tohle se neobešlo bez nehody. Oh. Já mám pocit, že jsem ho vyvolal. Ne, to by slyšel. Jo, tak jsi ho vyvolal. No tak to ještě scházelo, kámo, děláš si srandu. Ne. Nevyleze další, že ne? A vyleze další, vyleze další. Dopr... Tak zdraj, povolně utíkej pryč. No a jakoby Varden sám o sobě nestačil? Ne, tady Cave Dweller ještě. Kámo, já bych odsud reálně vypadl. Tady nic jakoby není. Ještě bych se tady podíval, tady můžou být tak dobrý čestky, ale... Ne! Bacha, Varden u tebe, Varden u tebe, ani se nehni. Jak blízko? Já vůbec neslyším. No, doslova vedle tebe. Ty jsi v té vlně, v té čestce, nebo já kde? Já jsem ve vlně, jo, jsem... No tak on je přímo nad tebou, jakoby no. Nade mnou? Jo, na tom mostu nad tebou. Jak ho nemůžeš slyšet? Já ho slyším, ale vůbec nevidím. Ale zní to, jako kdyby byl daleko. Že to je, jak mám tu vlnu okolo sebe. Tak počkáme, on zaleze. Jo, čuchá okay. Mě. Okej, okay, ani se nehnu. Možná bych tě moc nevypadnout. On tě může cítit? Jo. Tak já otevřu tu čestku a zmizím. Tam jsou dvě enchantovaný zlatý jabka. A motika. Děláš si srandu? A zdrhám pryč. Vypadni od tam. Jo. Dívá Shiftem utíkám. Dívá se tvým směrem, ale nevidí tě. To byla hodně dobrá čestka. Kámo. To za to stálo. Tak jo, tak se ještě to tady projdeme a jestli bude někde východ, tak tam. Jo. Tady odejdem, dívej se nahoru. Tady jsou dvě enchantovaný zlatý jabka. Znova. Jako vážně? Knížky ještě tam to nepoberu. Kámo! Já mám 4 teďka, já mám 4. To si děláš srandu. Potom, co jsme z města vylezli, jsme asi hodinu a půl jen těžili. Cílem bylo ze skulku nafarmit co nejvíce levelů a zároveň natěžit potřebné železo, zlato a diamanty na výrobu snajperek. Já jsem našel železnou žílu, tady bude hromada železa. Nice. Oj, je tady ten blok železa přímo celý. To je 9 v jednom, nice.
Co, to ani nevím, že se despawnout, WTF. To se spawnujeme v těch železných žílách, to je... A jo? Při hromada železa nejdou místě, já mám stack tady, z jednoho místa jenom. Tak to jsem asi nenašel nikdy, cože? No to je vzácný, to je hrozně vzácný. Máš? Dio. Let's go. Dva, no, tak mám 11, ještě 4 potřebuju na tu sniperku. O, další dio, pod tím skulkem přímo. Tak pojď, no jo, jsme doma. Nice. Let's go. Kámo. Konečně se něco aspoň trošku daří. To je fakt neuvěřitelně železa, to pořád nekončí. Okay. Let's go, kámo, tohle, to budeme mít co nevidět ty sniperky. Yeah. Okej, okay, kámo, já tady vytěžím tady tohleto a jsem o... Já už jdu, už nemám vodu žádnou. Já taky ne, no. Tak pojďme rychle do naší věže, než nás něco zežere tady. Okej, okay, a já si potřebuji jít ostříhat ovce, protože nemám žádný to ochranný oblečení už, kámo, takže. Těch krav tady je, co to je, to si děláš srandu. Kro, ty nezavíráš dveře. Něco zabilo. Nyní bylo naší prioritou si vyrobit ochlazovací brnění, abychom se v nedru neuvařili a mohli vyrazit pro ty finální materiály a konečně si ty snajperky vyrobit. Ano, teďka vypadám dobře. Oh. Mám na sobě dvě věci, co zahřívají a dvě věci, co chladěj. Okej, okej. Pomocí získaných geplů jsme si oba dva doplnili pár srdíček a po výrobě chladícího brnění a enchantování krumpáčů se tak konečně mohlo vyrazit. Co to je? Tak to jo. Já zkusím vzít prostě unbreaking a silk touch, no tak to se asi úplně pot... Tak já ti můžu dát, máš unbreaking 3? Jo. Tak já ti udělám efficiency, 4, tady máš. O, děkuji. Tak jo, vzhůru. No, já myslím, že jo, hele. Zatím je to v pohodě. Výborně, OK. Takže yes. Potřebujeme blaze rody a netherite, takže potřebujeme najít asi prvně fortressku, co? Asi to bude důležitější, no. Netherite yes. Můžeme natěžit tady pod portálem. Dobrý. Koč tady dolů. Na tu révu. Už nám neskákej radši. Oh. Dobrý. Tak to ne. Bylo docela těsný i pro mě, no. To už nikdy dělat nebudu. To je super, jak to jede. Já tě budu klidit od gastu. A tam je. Ne. Dobrý, mrtvej. To bylo na schvál, nebo co? Jsem čekal, jako budeš ti drahci. Tam položit ten blok, nebo ne? Vidím fortress, už je to. Yes, hurá. V pevnosti jsme se s tím absolutně nemazali a stříleli do blízu do té doby, dokud nám oběma nedošla munice a voda. Tak asi mizíme odsaď, ne? Jo, asi jo, počkej, já zkusím ještě mám 3 kulky, ještě zkusím jeden zahnat. Tady zase pigmen. Tak neseženu nic, padáme odsud. Tady máš chestplate. Aha, pěkně. Jo, naštěstí to nebyl ten chladící, to bych se teďka uvařil a bylo by to háj. Ten pryč. S půl srdíčkem se mi povedlo dojít k portálu a Jakery si v tuto chvíli už svoji sniperku mohl vyrobit, protože se rozhodl pro AVPčko. Tak kde pak jí máme? A už tam je. Kraft. A mami. Kde? Nemáš jí ty? Já jsem to je okay. Tak dlouhá, ale. Okej. Okay. Kámo, tak to je jiná flinta, co? Okay. Tak to je crazy, pojď, co? To je úplně obří. What the fuck? Okay, nemůžu na to dát nějaký lepší scope, tohle úplně určitě, klíčku. Určitě. Třeba nějaký hodně velký zoom. 1 až 6x, ten bude dobrý. 10x zoom, tak ten necháme pro tebe na to lepší asi, já si koupím tady ten. Mně každopádně ještě zbývalo sehnat 3 netherite ingoty, takže se po rychlém doplnění zásob vyrazilo zpět a reálně tak do 10 minut jsme veškerý potřebný netherite získali. Jakary mi ještě poradil, že mám prý těžit u hranic čanku a opravdu to fungovalo. Jo, mám! První. Tak pojď. Jo, ne, výborně. Jenom jedno, kámo. No dobrý, já mám taky. Let's go. 3 mám celkem. Nebo tady na druhé straně ještě nějaký pro štěstí? Ne. O, tady mám další. Další? Mám další. Tak pojď. A mám jeden. Hezky. Dva mám, další. Nice. 3, zase trojtej další. Nice. A ten byl možná jenom 2 vedle sebe, protože to bylo na pomezí čanku. Další. Yes. Další. Já mám, no, výborně. 5. Ještě jeden. Jo. No kámo, tak to je hnedka. Další jenči debrý. Nice, tak to máme, ne? Asi jo. Kolik máš? 6. Já mám 6, tak to je, to stačí. To je 12, okej, tak jo. Zlato máme, takže jdeme domů.
Yep. Let's go, kámo. Teď jen zbývalo počkat, než se vše potřebné vypálí. Jenže v tuto chvíli už byl až podezřele dlouho klid. A man from the fuck je tady. Je hodně blízko. To je nokr. To je pravda. Ne, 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 to je man from the fuck. Rise. OK, jdu nahoru, jdu nahoru. Nahoru. Je dole. Vidím ho! Probourává se semka. Střílej dolů. Střílej přes to zabradlí. Jo, pojď. Střílím dolů. Pojď, to dáme. Hituju ho. Dostává, kámo, to půjde. Já už nám náboje. To prčic. Já mrznu. Já už 14 kulek. Je pryč. Tak ne, tak naša věž funguje, ale proti němu to je dobrý. Jo. Tady jsme safe. Nebezpečí se nám podařilo zažehnat a já si konečně mohl vyrobit tu nejsilnější zbraň, kterou je možné získat. Yes, kámo. Máš jí? Mám jí. Oh my god. Oh wow, to vypadá dobře, no. Black steel. OK. Tak jaký jsi tam mám do ten scope teda? Já ti vycraftím ten 10x. Jo, dobře. Scope? 16 železa máš a zomrý se arba. Máš? Oh shit, kámo. Podívej se na to, to je crazy. No jo, wow. Oh wow, když zoomnu. What the fuck? No, to je 250% headshot damage. Yes. Kámo, s tím vyřídíme všechno, ti říkám už. Co nemám zas, ty vole, měď zase chybí. Tentokrát ale zase pro změnu chyběla měď a gunpowder, takže jsem vyrazil asi na hodinový výlet do jeskyně, kde jsem těžil úplně vše, co mi přišlo pod ruku, a mezi tím se u nás doma stalo tohle. Stalker the Knocker tady je, v naší posteli zaseklej. Cože? To je docela vtipný, on se spawnul prostě v naší posteli a je tady zaseklej. Protože on je v tom bloku a nemůže se hnout. Na munici jsme potřebovali opravdu hodně železa a mědi a mezi tím, co jsem tyto materiály zháněl, Jakary pracoval na zásobách gunpowderu. Yes, tady jsou creepři, zombíci. Oh, nechci jednou toho medvěda. Ah! Co to bylo? What the fuck? Tohle bylo znamení z jeskyně vypadnout a tak jsem po zabití pár creeperů zamířil k povrchu. Kámo, pojď se podívat, kolik jsem toho reálně nakopal, to je hrozný. To budu kopat dva dny. Tu měď máš? Jo. Ježišmarja. Reálně postavím vyšší věž tady z těch oreček, než to, co jsme postavili. What the fuck? Víš, co já mám nápad? No. Máme ještě nějaký diamanty? Jo, máme celkem 3. OK. Tak hele, já zkusím vycraftit novej krumpáč. Zkusím tam enchantnout větší fortune level. A zkusím to spojit s tím mým silk touch pick, jak jsem. Jo, tak dej water bucket dolů. Nemám vodu. OK. Tak tady. Vidíš tady přede mnou? Já jenom tady ti dám vodu. Dej to ještě k tomu, prosím tě. Já jsem fakt špatný na tohleto. Jo, OK. Tak to padám. Dobré, nice. Tak aspoň Fortune 2, tyjo, kde by se mi povedlo získat. Hoď mi tedy já, prosím. Fortune 1 tady padá, to vezmu. Spojím to na Fortune 2 a to bude stačit, hele. Lepší jak nic. Super, můžeš tohle spojit? To stojí 11. Nice. Super. A jdem to všechno stěžit, tyjo. Chci odzkoušet tu sniperku. Aspoň jednu ráno vystřelit, už mám náboje. Tak tady sejmu toho hledního medvěda, který tady je celou dobu. Tak jo, hele, šéfe. To nedělá žádný zvuk, ten silencer docela pomáhá. Jako fakt? Já jsem taky nic slyšel. Jako je to úplně potichu, jo, prostě. Není to vůbec hlasitý, zkusím ho sundat z toho, co to udělá. Pryč, okej. Okay. Jaký bude zvuk teďka? No, to už je silnější. Tu obrovskou věž z materiálu jsem těžil celý den, ale v tuhle chvíli se mi velice hodilo to, že jsem byl takto vysoko nad zemí. Tady něco je. Pojď, mám tady další toho várku. Já těžím strom teďka, nemůžu. Oh. Sniperka je připravená. Jde po tobě nebo po mně? Nevím. Jde po mně asi. Jo, jde po mně, střílej ho. Nevidím ho. On je z druhé strany, ne? Jo, on je tady pod tím. Já ho nevidím. On je z druhé strany. Pod tou věží je. Tady ho vidím. Já ho nevidím. Jo, je pryč. Dobré. Já byl úplně tam vzadu, aha. Jo. Oh, kámo, škoda, že jsem teďka neměl ty náboje, jo. Rychle to musíme vypálit.
Všechny materiály jsme dali vypalovat a já si konečně mohl vyrobit munici a jakary tento slušivý klobouk. Asi to je úplně nejlepší věc. Co? Co to je? Jsi tě udělat nějakou pořádnou čepice, tady je několik klobouků. A je to nebelvír. Spíš nějaký kovboj, reálně bych chtěl udělat revolver. Je tady deagle, tyjo. Tyjo, no jak na divokém západě, tady se bude střílet. Já jsem na to ready. Sice ne revolverem, trošku sniperkou obří, ale to nevadí. Tak jo, já si jdu udělat konečně ty náboje, kámo. Běž na to. Takže, 50 BMG, craft. Ohoho! Co? Tak to je crazy. Na 5, OK. Vyrobil jsem dostatek munice i do všech ostatních zbraní a šel se prozhlednout po okolí, jenže tehdy se ta věc vrátila. Kámo, co to je za zvuky? Pozor! Pozor, jde jsem zase na to! Co to je? Pane bože, já zdrhám. No tak. Dal jsem mu hlavu. Okej, okej, počkej. Znova, další hlava, okej. Okay. Pojď, běž směrem ke mně. Já ho nevidím, nemůžu ti pomoct. What, on mě dělal nějaký divný efekt. No tak to se ti lehko řekne, běž směrem k tobě, okej, okay, já ho tady otočím. Dobrý, pojď, dobrý, ještě jednu hlavu. Jo, vidím tě. Pojď, zdrhej. Yes, je pryč, mám ho! Je pryč. Mám ho. Sejmul zlo? Yes. Krása. Co to bylo? Kámo. Hej, toto je fakt asi nejodpornější příšera, co se tady spawnula zatím, jako co to bylo, tyjo. To je hrozný, no. To je horší než ten vesničan za mě teda. Kámo, ale jak dostal, tyjo? Ještě, že máme ty snajperky teďkom. A to schytal reálně 4 nebo 3 rány, ne? No ode mě 2 do hlavy. Ty vole. Ty snajperky nám teď absolutně zachránili život. Každopádně se pomalu ale jistě blížil čas, kdy nás měla armádní jednotka opět vyzvednout. A tak jsme se začali chystat na cestu k místu setkání. Mezitím se ovšem opět setmělo. A tak jsme vyrazili odsloužit naší poslední noc. Poslední noc, kámo, počkáme, než se rozední a vyrazíme. Ale pozor, něco nechat se! What the fuck? Počkej. Tady není zavřeno, ty nezavíráš. Ne, tak se schovej rychle a pojď nahoru, kámo. Co to je? What? To je hrozný, to mě úplně trhá uši. Dostal. Ani... Zastřel to. To nic nedělá, kámo, what the fuck? Kde to je? Před chatkou přímo. Jo, mám ho. Zabil jsi to? Jo, je po něm. What the fuck? To byl Wendigo nějaký, kámo. A strčím dalšího. A je tady další něco. Jo, tady je dole. Tak pojď, kde seš? Tam přímo dole. Já mám tomu, já ho nevidím. Jo, tady je. Tak pojď, ty hajzle. Ne, mimo. Trefa. Hezky. Ne, já jsem to zase minul. Vedle. Kámo, tentokrát to nepřežiješ, ti říkám. To je tak těžkej trefit. No tak, jest trefa. Ne. Kde je? Odšplhá nahoru. No tak. Se nemůžu trefit, to je nemožný ho trefit. Já taky. Ne, on je vevnitř. Je vevnitř. Je pryč. Ty kráso, kámo. Toto místo se teď doslova hemžilo všemožnými příšerami a každou nocí se jich objevovalo víc a víc. A tak jsme pobrali zásoby na cestu a vyrazili směrem k domluvenému místu, kde nás měla armádní jednotka opět vyzvednout. Jsi ready na výpravu? Jo, můžeme vyrazit. Máme všechno, co potřebujeme, asi jo. Pití, jídlo. Za dne nás teď nic nepřekvapí, ne? Snad. No, radši se mě na pozoru. Mám vytaženou pistoli CZ-75. Pomalu, ale jistě jsme se blížili k dané lokaci, když v tom jsme přes vysílačku uslyšeli tohle. Mayday, mise zrušena. Opakuju, mise zrušena. Něco tady je, něco obrovského tady je. Okamžitě vyplaňte. Opakuji, vyplaňte. Kámo, co teďka? No, se nedostaneme tady. Jediná možnost je vrátit se zpátky domů, jako nevím, jestli to je tady bezpečný. Mně se přerušil signál nějak s nima. A slyšel jsem ten zvuk na konci? Jo, to bylo úplně nějaký rádiový šum, co to bylo? Asi bych odsaď vypadnul, hele, jdem odsaď pryč. Musíme se mít na pozoru, kámo, to nebude dobrý tohle. Tak chceš tady prozkoumat, tak snajperku v ruce a koukneme se tady. Kámo, ale však jsme nahoře, jak se mohl přerušit signál jen tak? Jsme na úplným vrcholu tady prostě, co tak to nedává. Tak zkusíme vyjít ještě smysl nahoru, jestli to nechytneme ten signál? Ne, nic neslyším.
Tak možná mít tamhle na ten vedlejší špičku, to je ještě trošku vejš. Zkusíme to ještě na tom druhém kopci, no. Ale to je divný, sakra. Možná, že se něco stalo s tím vrtulníkem. No tak to ne, kámo. Co mohli třeba i zahlídnout, nebo tak. Oh! Oh, what the f... Co to bylo? Jsme skoro nahoře, ale já nic nevidím, ani neslyším nic, tyjo. Já taky ne. Kámo, co to je? Slyším tu sirénu. Co to je? Není to ta helikoptéra? Ale helikoptery nemají sirénu, kámo, co to je? To je brutálně hlasitý. Vidíš něco? Čeká si tady odsaď. Já to vidím. Ale co to je? Já nic nevidím. Nebo slyším, ale... To je Sirenhead tam vzadu, vidím ho. Cože? Trefa. Je tam vidět jenom jeho stín. What the fuck, co to je? Sejmi ho. Co to je, kámo, what? To je gigantický Sirenhead. Jdem do něj? What the fuck? Co to je? Co to je, kámo? Pozor, jde po nás! Jde to po nás! Běží za mnou! Strhej pryč! Tady je ten sníh! No prčic! Utíkej! Já zdrhám! Já taky! Musíme se odsud dostat, tohle nás už nikdo nevytáhne. Museli jsme odsud vypadnout, a to rychle. Záchranná jednotka byla zničena a bylo teď pouze na nás se odsud dostat pryč. Rychle, kámo, musíme vyrobit něco, jak se odsud dostat, pojď. Jdem do věže, já tady na to kašlu venku. Vyrobíme, kámo, nějaký provizorní letoun, prostě nějaký plachťák nebo něco. Dvouplošník můžeme udělat. Okej, okay, já se jdu podívat. Myslím, že je zpátky Sirenhead. Já si srandu. Tak se koukně zatím co vycraftit, já jdu na věž. Yes, hlídej to. Rychle jsem se pustil do výroby dvojplošníku, ale ty stvůry nás sledovaly až k naší věži. A pomalu, ale jistě nás obkličovaly. Takže rychle. Tak. Pistny. Tak, 4 pistny, dobrý. Tě vyrobím. Engine, 1. Ok, engine druhý. Ještě jednu vrtuli. Tak, mám to. Ok, mám to. Tady máš letadlo. Díky. A padáme odsud. Pane bože. Ne, kámo. Počkej, podíváme se, jestli je to čistý. Ok. Budeme muset jít na jezero, tam právě. Tam se rozjedem. Tam to je asi v pohodě na jezeře. Nevidím tam nic. To je někde tady blízko, ale... O, Sirenhead. Ne, slyším to dupání. On nás zasiloval semka, kámo. On šel za náma. Bacha, tak. Asi jdem na jezero. Prostě to risknem. Ale kde je? A kde je ten Wendigo? To musíme sejmout, jinak nás roztrhá. Slyším ho. Já taky. Ale nevidím nikdy nic. Vidím Sirenheada. Je hrozně blízko. Zdrhej. Děláš si srandu. Je na druhou stranu než jezero. Okay. Okay, já ještě pryč. Poberu, co můžu. Kámo, co to je? Železo. To je někde dobrý, strašně blízko, jdem. To je někde strašně blízko. On byl reálně v té vesnici. On je tady! Tamhle ho vidíš. On je tady! Jdeme, pojď pryč. Rychle. Já jdu na jezero. Běží! Jde po mně! Do prčic! Tak zdrej, rychle. Ty vole, on jde přímo za mnou! Rychlej. On jde přímo za mnou! Rychle! Okay, polož letadlo a letíme! Honem! Startuj! Startuj! No tak, leď! Leď! Yes, jsem ve vzduchu! Pojď, honem nahoru! Já letím! Já taky! Yes! A povedlo se, podařilo se nám uniknout. Já vám moc děkuju, že jste se dodívali až sem. Budu moc rád, pokud na video dáte like a přihlásíte se k odběru. A na závěr bych ještě rád poděkoval Jakarimu, že přijal pozvání do tohoto videa. No a to už bude ode mě úplně všechno, takže u dalšího videa, zatím ahoj!